No, prvěs, vlna. Bomby nebády. Máme velký plast a motor ukradli. Tak to je to čtyřválec? Myslím si, že to je šestiválec. Motor je čtyřválcový, kolik válců má Maňa? Čtyřválcový motor. Opakuji, motor má čtyři válce. Uprava sedadla na vertikální. Teď budu líše strašlivé. Já nevidím na ten kontakt, kde je vůbec. Přes zbíječku. Kdo by to nejjednodušší? Já už teď šroubovat, no. Že tu baterku tam posadíš a že se nic nestane. No právě, to já se bojím. To tam jo, já právě taky, jako bylo by škoda, aby to zahořelo. No, vám se to mluví, když nemůžu najít co lidi. No tak jo, tak. Tady je sněhu tolik, že... Nechceš mě půjčit nějakou malou lopatu, já to zrovna vyhážu. To je musel mít takovou tu do kamen, co se přikládá. Já nevím, to nevím. Našel jsem druhý šroub, ne? Ještě ne. Aha, ne, ale...